Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Takže ahoj Lukáš, já tě vítám v našem Mergado studiu a poprosila bych tě, kdyby se nám na začátek představil, kdo jsi, co robíš. Super, tak ahoj Natali, ahoj diváci, já se jmenuji Lukáš Dady a jsem marketingový hrdina, který přiletí, kdykoliv je někdo v nesnázích se svým Facebook marketingem. To bylo tak krásné představení, to jsme to ještě nemali. Díky, mám to nacvičené. Takže keď si Facebookový hero, čo to vlastně znamená, čo je tvoja špecifikace, jasné Facebook, ale? Tak spravuju vlastně Facebookové kampaně pro svoje klienty ve 43 zemích světa. To znamená, právě teďka běží po celém světě. Každých 5 dnů vidí milion lidí na celém světě moje reklamy. Takže to je vlastně práce na plný úvazek. Od rána do večera dělám nové a nové Facebookové kampaně. A potom předávám svoje vědomosti na školení Marketing Heroes. Spíš někdy? Jo, určitě. Zrovna dneska jsem moc nespal, připravoval jsem se, ale občas jo. Já bych začala tím, že keďže používáš ten Facebook, myslíš si, že je to nejsilnější marketingový nástroj? Určitě. Já říkám, že je to nejsilnější marketingový nástroj, jaký kdy lidstvo mělo. Protože poprvé v historii víme, kdo je na druhé straně toho zařízení. Protože když se podíváš na televizi, rádio, billboardy, tak si tou reklamou oslovovala od mě, mojí mamky, až po moji sestru, prostě každého. Za to teďka prostě víš, že pokud chceš oslovit v Brně rybáře, kterým je 35+, jsou v Brně, to je důležité, a chceš je oslovat jenom po 5. hodině večer, tak prostě máš tady možnost a najdeš jich tisíce. Takže proto si myslím, že díky tomu konkrétnímu cílení na ty lidi je to nejsilnější marketingový nástroj. Myslíš si, že Facebook jako marketingový nástroj je specifickejší oproti iným? Je to v něčem prostě záludnější například, nebo naopak jednoduchší na tu zprávu? Určitě. Já myslím, že spousta kolegů PPCčkařů, kteří dělají jenom reklamu ve vyhledávačích pro Google, mi potvrdilo, že přechod na Facebook pro ně není jednoduché. Na Facebooku totiž můžeš dělat celou marketingovou kampaň od A do Z. Můžeš začít, dneska jsem o tom mluvil, prostě nějakým krátkým 3-vteřinovým videem, jo, potom se jim můžeš připomenout z nabídku nejprodávanějších produktů, když opustí košík, tak je potom remarketingovat. Takže a ještě taky díky tomu cílení, ty vlastně pro každou skupinu bys měla upravit to vyznění jinak. Dejme tomu, prodáváš jednu věc, prostě prodáváš pořád třeba boty na běhání, ale jinak prodáš růžové boty Nike na běhání a jinak modré klukům. Chlapi chcou vidět vysportovaného chlapa, který běží prostě naplno, za to, že nám bys třeba tu celou marketingovou strategii na ty boty zaměřila nějaké lehké jogování, jo, s jemnou hudbou prostě v uších, takže teď jsem zapomněl tu otázku. Že je to specifické, že je to dá jako jiné nástroje. A je Facebook vhodný pro všechny druhy e-shopů, pro všechny druhy tovaru, alebo myslíš si, že pro něco je to lepší, pro něco méně? Super, tak zase dobrý dotaz. Já nejde říct vždycky pro všechny. Určitě se najde někdo, kdo mě na nějakém špeku chytne. Hele, a co tohle? Tohle na Facebooku nejde. Ale mám skvělý příběh. Přišel za mnou po jednom školení kluk, který má vlastně krematorium pro mazlíčky. Jo, takže když ti umře mazlíček, tak ti ho prostě spálí. A řekl, jak má dělat svůj Facebook marketing. Tak to mě zaskočilo teda, to jsem pak nedokázal nic vytáhnout z paty. Ale on mi ukázal příspěvek, který byl nejpopulárnější na jejich fanstránce. A jednalo se vlastně o příběh kočky, která byla přejetá u krajnice a ukázali tam, že ji vzali, jako že si zaslouží prostě normálně být nějak pohřbená. A byly tam ještě ty fotky, jak ji šoupají těsně předtím do pece. Jo? A mělo to nějakých 87 tisíc zhlédnutí a sdílení. Jo? Takže a i to je pro něho branding. Byť třeba nemoc dobrý, jako na mě už fotečka s tou lopatou byla trošku moc, to už bych tam nedával, ale vzbudilo to emoce a tím pádem každý, komu doma umře kočka nebo pes, prostě tak ví, na koho se obrátit. Takže pro spoustu biznisu může být hodný. A ty si na své přednášky vlastně podal nějaké 3 body, které jsou podle tebe také úplně, že na ten Facebook, tak povedal by si nám jich? Jsou to za mě neúplně nejlepší, jsou i jiné taktiky nebo jiné zajímavé, ale jsou to nejnovější věci, které jsou takové trendy teďka na Vánoce prostě. Takže ta první za mě je, že lidé věnují na Facebooku jako vůbec Facebooku věnují jednotlivým postům strašně málo pozornosti. V průměru 2 až 15 sekund. Jo? Pokud jsou mladší, jsou kolem těch 3 sekund pozornosti, pokud jsou starší 30 let, třeba tak těch 13 až 15 sekund. Takže oslovte je, začněte je oslovovat prostě krátkým videem, kde je vidět váš brand. Něco emotivního, rychlé prostřihy, titulky, co je zaujme. To byl ten bod číslo 1.
Druhý souvisí s tím, jsou ty fáze denní, kde ten Facebook vlastně konzumujeme. Jo, nejčastěji prostě je to, když se přemisťujeme. Teďka, kdybych se přemisťoval prostě na oběd, tak asi budu mít v ruce mobil a budu buď s někým chatovat a řešit něco, nebo budu koukat na nějaké videjko třeba. Jo, takže to je ta první fáze na cestě. Potom, když si někde sedneme, máme třeba 15-minutovou prostě pauzu, tak tam už tomu obsahu můžeme věnovat trošku víc času, a nebo když se opřeme doma večer, třeba přijdeme z práce, lehneme si na gauč, podíváme se na svůj oblíbený seriál nebo nějakou show, prostě marketingovou třeba. Takže to byl ten druhý bod. A třetí bod, to je spíš taková věc pro marketáky, techničtější, že mi přijde, že všichni strašně měříme ty kampaně, aby jsme měli podle něčeho, a vlastně pramení to z PPCček, to znamená splacený reklamně ve vyhledávání, že hodnotíme výsledek té kampaně, jak moc lidi na ní klikali. Ale Facebook udělal vlastně rozsáhlý průzkum na milionech uživatelů a zjistil, že zde není žádná spojitost mezi tím, že čím víc lidé klikají, tím víc od vás budou kupovat. Jo? Takže to byl ten třetí nejdůležitější bod. Zaměřte se vlastně vůbec jenom na to, vzít jejich pozornost, zaujmout je a během 3 vteřin prostě nějak vtipně představit váš brand. Mm-hmm. Celkom taká jako diskutovaná téma je, že či už nie je neskoro na prípravu na Vianoce. Čo si myslíš ty? Mm-hmm. Je neskoro, nie je? Pripravuješ nejako tie svoje brandy na to? Mm-hmm. Jo, tak ja myslím, že už je jako dosť pozdě na tú prípravu, pokud chceš nejakú vyloženě, pokud uděláš kampaň, kde jenom jednorázově na ty lidi něco zakřičíš, hele, tady je moje i super vtipné videjko, tak to není tak efektivní jako soustavná kampaň, která buduje vztah s tím zákazníkem, představuje mu jeho tvůj produkt v podstatě a na konci až mu ho prodá prostě. Tak to opravdu musíš natočit nějaké videa, sestříhat je, to je spoustu času a to už ani nestihneš teďka do toho. Na druhou stranu Facebook je rychlé médium. Ty lidi dokážeš oslovit dneska, jako zítra, jako pozítří. Takže prostě pokud třeba budeš mít aspoň jedno dobré video, něco zásadního, zásadní příběh, jako bylo to krematorium prostě, tak to stihneš teďka mezi ty lidi dostat klidně i do Vánoc. A ty jsi začal kedy? Asi v půlce léta. Uh-huh. A čo by si odkazal tým, ktorí uvažujú nad tým, či vôbec ten Facebook treba je pre nich vhodný, alebo nevedia sa rozhodnúť, čo s takouto platformou? Uh-huh. Jděte do toho, protože třeba je tady zajímavá, když jste opravdu nějaký podnikatel, už vyděláváte nějaké peníze, takže je můžete dát zpátky do reklamy. Tak co se týče škálovatelnosti, to znamená, chcete prostě růst nějak navrch, tak máte na výběr v podstatě, dá se říct, splacené reklamy ve vyhledávačích a Facebooku. A rozdíl mezi tím je, že právě Facebook vytváří novou poptávku. Takže lidi od vás můžou koupit produkty, které dovčera netušili, že vůbec chcou, že by se o ně zajímali. Za to ve vyhledávačích, pokud ten člověk přijde a zadá nové boty na běhání Nike, tak už sám se musí rozhodnout, že potřebuje nové boty, že ty staré už jsou na nic, musí vědět, že existuje nějaká společnost Nike a že by od ní chtěl prostě ty boty a potom samozřejmě velice rychle už koupí. To je většinou takový, jako lidi obhajují PPCčka, že tam se přece nejvíc jako prodává. Jo, ale u služeb krematorium pro mazlíčky nebo smádlu, který jsem reprezentoval, ti lidi nevyhledávají prostě tyhle ty znaky, takže v PPCčkách neuděláte nic, ale na Facebooku, pokud si to s kampaní pohrajete, natočíte vtipné video, uděláte hezkou landing page a tak dále, tak vlastně najednou můžete prodat 1000 lidem, kteří vůbec netušili, že někdy taková služba existuje a že by ji koupili. A myslíš, že teda například pro unikátní tovar právě Facebook je, protože vím, že právě s PPCčkami unikátní tovar má problém, protože nie je tak vyhledávaný. Tak čo myslíš? Jednoznačně. Přesně proto je Facebook prostě, to je to vytvoření té nové poptávky. Já jsem pracoval pro Smartlook, který dělá vlastně tohle. Máš webové stránky, máš e-shop, nasadíš si kus kódu a on nahraje anonymně video každého zákazníka na tom webu. Jo, když jsme chtěli, nikdo nevyhledává, jak nahrávat lidi na webu. A když jo, tak mysleli nějaký program, který zaznamená jejich aktivitu, ne jejich zákazníků. Ale když jsme to najednou představili všem web designérům v Evropě, tak prostě tak to všichni koupili. Jo, protože najednou řekli, hele, tohle už jsem roky prostě postrádal, jmenuje se to Smartlook a já to chcu. Takže přesně pro tyhle ty případy je Facebook právě hodný. A ještě taká posledná otázka. Ty se teda venuješ iba čisto tomu Facebooku alebo při své práci zohledňuješ aj nějaké jakože data z PPCček alebo bereš ty data od někial? Mm-hmm. Jako určitě ty příjmy těch konverzí na webu pramení z různých kanálů, z přirozeného vyhledávání, z placeného vyhledávání, z e-mailových kampaní. Tohle je marketingový mix, který každý prostě, pokud firma už nějakou dobu marketing dělá, tak ho určitě má. Já osobně mám znalost všech těch věcí, SEO, prostě PPCčka, ale specializuji se
jenom na Facebook, protože on se vyvíjí pod rukama. To, co platilo před týdnem, už teďka neplatí prostě a tak dále to půjde. Takže abych vůbec stíhal ten Facebook, tak dělám jenom ho. A dá se to teda stíhat, zaznamenávat všechny ty změny? Těžko. Těžko, pokud chceš zaznamenávat ty změny a vzdělávat se v PPCčkách, ve Facebooku, v e-mailingu, to jsou sami marketingové obory, které prostě můžeš do hloubi studovat jenom je. Takže já bych asi doporučil se jako specializovat. My to samotnému prostě takhle funguje. Ale musíš samozřejmě třeba v Google Analytics brát potaz i ty další věci. Ale oni spolu souvisí. Jo, ty když spustíš Facebookovou kampaň a najednou tak zrostou brandové vyhledávání v přirozeném vyhledávání, lidi víc klikají na tvoji PPC kampaň, protože už tvůj brand znají, když zadají něco do vyhledávačů. E-maily prostě můžeš je potom remarketingovat. Ti, co neotevřeli e-mail, tak od vás uvidí Facebookovou kampaň. Všechno tohle jde kombinovat. Dobré. Tak já ti děkujem za rozhovor a prajem ti ještě pěkný den a dobrou chuť k obědu. Díky vám, Natali, a já taky díky za pozornost. Hezký den. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.